deep sea fishing. Tak takhle se chytají ryby na Filipínech. Pořádnej vlasec. Asi tak 100 metrů. 100 metrů se to nechá od lodi. A když tady je taková smyčka, když ryba zabere, tak se ta smyčka narouluje zpátky k té tyči. A pak se už jenom tahá ryba z vody.